Jsou nakopávače nezbytný pro růst svalů a výkonu? Ne, ale i tak bych se rád podíval na látky, které nakopávače obsahují. Dneska to bude konkrétně beta-alanin. Beta-alanin je látka, která nám ve svalech zvyšuje hladinu karnosinu, která nám oddaluje svalový vyčerpání, takže zvládneme o pár opakování navíc. Je tady ale malý háček, protože se beta-alanin musí dávkovat dlouhodobě, protože nemá akutní efekt, ale má dlouhodobý, má sytící efekt. To znamená, že jestli si dáváš nakopávač 2x, 3x do týdne, tak bohužel prostě ten efekt z beta-alaninu mít nebudeš. Takže jestli bereš cvičení trošku víc vážně, tak bych zvažoval koupení beta-alaninu zvlášť. Dávkoval bych ho teda denně nějaký 3 až 6 gramů a ta sytící fáze je tam nějakých 4 až 6 týdnů, než ucítíš nějaký benefity z toho beta-alaninu.